zmrazit. Tak, skvěle. Někomu pomáhá představa, jak kdyby si nabral písek a potom ho pustil před sebe dolů. Perfektní. Krása. Co nejvíc zapojit prsty a potom pustit před sebe. Perfektní. Případně můžete si pomoct i rukama do strany. Skvělé. A zkusíme touhle fúzi doputovat až na svoje místo, kde jsme začali. Je vám to krásně. A zkuste ještě přitom, když zvedáte takhle prsty nahoru, tak aby ta špička nesměřovala dolů k zemi, ale nahoru vlastně před sebe. Aby vám ten písek nevypadl z té nohy, ale byste ho krásně vytlamovali před sebou. Tak, na tom je náročnější, že vlastně musíme zkombinovat, že to krčíme a zároveň zvedáme.